Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze hry Star Equestrian. O tuhle hru jste si někdo z vás psal na Instagramu, zde natočím. Já jsem ji teda měla napsanou na seznamu plánovaných videí, ale plánovala jsem to teda až, myslím, že po Pipě, až dotočíme Pipu. Ale tím, že takhle přišel ten dotaz, jestli tu hru zkusím, tak jsem si řekla, že to trošku jako přesunu a že se na to vrhneme prostě hned. Oh, to je pěkné. To zatím je to pěkné. Na to, že to je kreslenka, já moc ty kreslenky nemusím, ale na to, že to je kreslenka, není to vůbec ošklivý. Já si vezmu samozřejmě ženskou a... invalid. Já jsem prej invalid. Tak to zkusíme takto. Tak po reálných 5 minutách zkoušení jména jsem zjistila, že prostě cokoliv, co je paci, je invalid. Takže jde mi dát pac. Ale prostě víc fakt nejde. Ani paci prostě nejde dát. A když dám jenom pac, tak to je taky invalid. Chápete to? OK, dobře, budu tím pádem pac. Pleť si nechám takovou, jaká je. Vybereme si vlasy. Asi tohle, ať to nemá potom v helmě třeba. No, víme, jak vypadají vlasy rozpuštění v helmě na sesku. A necháme je takhle zapletený. Červená tu teda není, takže já ji nechám takhle tu zrzavou. A oči si dáme, no já mám zelenou hnědý, tak já nevím, dám si hnědý. Tak a teď tu máme, já si vezmu asi tílko a vezmu si kaťata dlouhý. Tak jo. Myslím si, že jsme kompletní. Jdeme confirm. Počkej, to znám. To znám, tam je toho koně, to jsem měla je možný, že to na telefonu jsem to hrála? No jasně. Toho koníka budeme krmit, napojíme ho a potom s ním vyrazíme někam do kšá. A pak mě myslím, že schodí a pak už si to nepamatuju. No jasně, to jsem hrála na telefonu. Byla ta grafika teda ošklivá, protože na tom telefonu to bylo takový jako rozpixelený. Tady je to hezký, tady je to fakt hezký. Každopádně, já jsem úplně zapomněla třeba, jak se to jmenovalo v tom telefonu, že bych to hrála. Já jsem si vzpomněla až podle koně. Ale to je asi jako většinou tím, že... Ty hry na telefon, to už jsem to říkala v několika videích, já prostě nedokážu hrát hry na telefonu. Já jsem od jakživa zvyklá na telefon, nikdy jsem neměla třeba nějaký jako Nintendo nebo prostě cokoliv jinýho, nebo nějaký Game Boy dřív byly. Takže jsem to nikdy neměla. Byla jsem zvyklá od jakživa na počítač. A je pro mě strašně nekomfortní cokoliv na telefonu hrát. A jakmile je na tom telefonu v levé straně třeba takový ten joystick na ovládání směrů, potom na pravé straně jsou třeba tlačítka na skoky a tlačítka na rychlosti. O pár měsíců později, aha. Tak já to nedokážu prostě hrát. Mně je to fakt jako nepohodlný to hraní. Takže já jsem, tady to jsem ještě dělala. Vím, že mě ten kůň schodil potom a pak už si to nepamatuju moc. Pak už jsem to možná i dala do háje z toho telefonu, ale já většinou ty hry vypustím i jakoby z hlavy. Vím, že ještě je jedna koňská hra, kterou jsem hrála na telefonu, je podobná Ališe a už si taky nepamatuju, jak se jmenovala, jo. Prostě jakmile to smažu z telefonu, automaticky to mažu i z hlavy. Takže vůbec mi nenapadlo, že to je ta samá hra, tyjo, když jsem to instalovala. A reálně jsem tam třeba i ty koně viděla, jo, tak jakože v té grafice podobný. Vůbec mi to nenapadlo, že už jsem to hrála. Ale jestli je to i na počítače, tak tyjo, to mám hroznou radost. No jasně, to si ještě pamatuju. Uvidíme, zda si nějaké jako pokračování vybavím, až to uvidím, protože mám pocit, že tady už jsem to pak vypínala, že fakt se jako, no i když ne, myslím, že jsem ještě, jo, tady jsem ještě byla.
A mám pocit, že jsem byla ještě ve městečku. Jestli nás to odsud hodí do nějakého městečka, takový náměstí s koníkem, tak to si ještě pamatuju. Tam jsem ještě, myslím, že dva závody zajela a zjistila jsem, jak je to... No, jasně, že to je ono. Jasně, že to je ono. To je ono, ano. Zjistila jsem, že to je pro mě jako nehratelný. Naprosto jako nehratelný. Tak jsem to potom už jako dala pryč a už jsem to nikdy nezapla. Ok, tady dostaneme koníka, to si pamatuju. No ahoj krasavče. Dark brown, everwhale, warm blood. Jo, tak to je nějaký jako plemeno, jako Jorvik warm blood na Sasku. Nějaký jejich... Ten. Jo, tady máme jméno. Tak počkat. Budeš se jmenovat... Captain. A to není špatné. Murasaki. Dew. Kodiak. Kiro. Ty já mu možná dám to Kiro. To bych mu mohla dát. To se mi celkem líbí, to jméno. Budeš Kiro. Tak jo. Jdeme dál. No mastery. Dík. Děkujeme. Tak. Erkem si koníka přivoláme. Fajn, OK. Tady jsem ještě nějak jakoby jezdila přes ty kavalety nebo přes překážky. Vím, že jsem tu něco jako jezdila. To si pamatuju. Jako musím říct, že na tom počítači je ta grafika úplně pěkná. Pamatuju si, na telefonu to bylo takový jako fakt rozpixelený lehce. A vůbec, tak to si ale nepamatuju, že bych jezdila čtverečkama. Já mám pocit, že jsem chodila přes kavalety a že jsem skákala. Ale je možný, že si to jenom jakoby nevybavuju, že fakt jako některé věci jsem vytěsnila z hlavy. Je možný, že si to jenom nepamatuju. Tak, Joy, co pro nás ještě máš? Tak jo, dostali jsme nějaký kravinky, nějaký krystalky, nějaký penízky, OK. Ježiš, ten kůň nějaký nasranej. Co jsem ti provedla? Tak, minimap, OK, to asi nepotřebujeme úplně číst, většinou... Většinou je to v každý hře stejný. Tak. Speak to Matthew. Tady nějaká Aurora Gracie. Ahoj, Aurora. Speak to Matthew. Matthew je tady. 40 metrů. Kde mám koně vlastně? Nevím. Asi se někde válí šunky. Anna Magic. To je zajímavé jméno. Jo, ale já si nechci povídat... Jo, počkej, dobrý, s ním to je. OK. Tak jo, hele, Matthew, nebudu si to úplně číst, protože zase bez tak nic nepřeložím. A... Jo, my hledáme toho koníčka. Takže on nás chodil a někam za ten QR kód. OK. On nás chodil a teď ho teda hledáme. OK. No, tak snad je v pořádku koník, ty jo. Máme ty, jak se to jmenuje, máme ty plakáty rozvěsit. Kde já mám koně? Erkem to bylo. Koňo, kde seš? On je vyděšený nějaký, pošem ty. Ukažte to, co on je tam. No prosím, challenging. Jsi nějaký challenging, Kiro. Co tu máme? Prohlídneme si nejdřív koníka, než se vrhneme na ty kvestíky. Já jsem zvědavá strašně. Máme tu teda nějaký... Jo, to je... Předpokládám za prachy, samozřejmě, jak jinak. OK. Vrátíme se zpět ke koníkovi. Máme tu nějaký mastery teda. When you acquire a horse, same type. Takže tady, když získáme nějak jako stejný typ toho koně, stejné plemeno, tak bychom měli získat to mastery. OK.
Tady máme teda výbavu, to by se mu možná i mohlo dát, hele. Jo, my máme jenom... toto je, prosím, co? Já, to jsme tady na sesku, že máme kilometrové otěže. No podívejte se na to, tam až... nerozčiluj se. Tu máme teda nějaký krmivo, to je za prašulky. Tu máme bond, daily bond. Získáváme teda péči o koníka krmením, ok. A tu máme personality, ti koně mají i svoje osobnosti. Tak to je super. Ok, tak my máme teda koníka challenging, což je fajn. A jsou tu různě teda nějaký, tady nějaký namyšlenec, tady je nějaký kliděs, energický, přátelský a nějaký plašan. Ok, to je hustý, dobře. Tak my máme challenging koně. Fajn. Tak pojď, Kiro. Máme jít rozvěsit teda ty, ježiš, tamhle nějakej, o můj bože, no tak to jsou krásní koníčci. Tady ten kůň mi hrozně připomíná, jak kdyby byl z Heroes Might and Magic, od těch nemrtvých, takový nějaký zombie kůň, ale pěkný jsou docela, tam je ten magma, je nádherný. Dobro, že hele, pojďme na questíky, ať se někam posuneme. Place. Zatím musím říct, že se mi ta hra, nevidím ani prdku, že se mi ta hra hrozně líbí, takhle když je na počítač, tak si myslím, tam byl nějaký collect, co jsem vzala? Turnip. Ty jsem vzala tuří, tam mi se něco leskne. Počkat, moment, hopík. Tu se něco, horseshoe. Penízky? Jasně, to... Tam se taky něco leskne! Ježiši Kriste, počkat, moment. Šerifův odznak. A 200 pare goldů. Collect karot. Hele, já to zatím sbírat nebudu. Pojďme si tady dělat questíky. Protože už jsem zažila hry, kdy jsem sbírala nějaký kravinky. Pak mi na to dali quest a ten respawn třeba jako trval nějakou hodinu, dvě a já jsem to nemohla splnit. Pojďme se držet hezky questů. Ach, tady máme teda další plakát. A ještě tamhle máme zelený nějaký okruh. Jo, tady to svítí. OK. Tak to dáme na tabulku, na nástěnku. A ještě jeden, tady. Ještě jeden na Bobovo sedlery. Tady mám vykřičník, nevím z jakého důvodu, tam nic tam nevidím. Tak, place. OK, to máme. Tak, dostali jsme klíček. Ježišmara, tady jsme Harryho trošku podupali. Tak, máme kliknout na koníka. A, equipment. OK, budeme vybavovat. Jo, aha, já jsem mu to předtím nenasadila. Tak já jsem... pojďme se podívat, co dál. Talk to Lindy. Lindy. Dobře, jdeme za Lindy. 132 metrů. Můžu jít tudy? On plave. Ho, ho, ty vole, on plave. No to mě podrž. O, to je krásné, bože. O, ok, tak toto se mi hodně líbí, tato hra. Já mám pocit, že máme novou sérii, jen teda nevím, jako, jak to mám dávat časově, protože mám roztočených sérií jako víc, ty jo. Vůbec nevím, jak to mám jako dávat. Teď popravdě po tomhle tom jsem tu chvilku teda, jo. Je možný, že to opadne a třeba po týdnu si na tu hru nevzpomenu. Ale aktuálně v tuto chvíli mě to baví víc než se Scott, jo. Já podle mě
Teďkon do Siska asi chvíli nepáchnu, protože si budu užívat tohle z toho. Hele, nepotřebujeme to číst, hrajeme hry, koňský už dávno, to zvládneme. Ne? Já jsem takový ten typ, co nečte absolutně žádný návody a všecko, stamina. Všechno jako zkouší a až když to nejde, tak pak se k těm návodům jako vracím. Ale no pojeď, ty challenging seš přece, tak pojďme. Je to výzva pro nás, první za... Okej, dobře. Tady ten koníček už je unavený, chudáček, no jo, chudáček můj malinký. Ano, máme level 2 koníka. Dobře. Dostali jsme, nevím co všechno, tady nějaký asi skilly do těch jednotlivých statů. Tady máme teda nějaký, od úzdečku jsme dostali a dečku. Okej, dobře, finish. Jo, to máme splněný quest, continue. Kde máme, tady stála Lindy, 114 metrů, Lindy šla do háje. Ty jo, Lindy. On je nějaký našt... Co to bylo? Co provedl? To je hustý. To jsou ty jejich personality. To jsou ty jejich... Co to tady bylo? Tady byl taky nějaký pik. To jsou ty jejich osobnosti, ty jo. Jo, to je Hitch. Já ho můžu přivázat. Asi. Nevadí, teďko nejdeme za Lindy. Vyzkoušíme to, až to budeme... Nevím, někdy to vyzkoušíme. Lindy tu není. Lindy, talk to Harry. Aha. Dobře, tak jdeme za Harrym. Já si to vyberu asi odsuď. To jsou ptáčci. Ježíš, on je nějakej. Oni ho naštvali ty ptáci, nebo co? Ty osobnosti se mi strašně líbí. To je prostě úplně jako jiný oživení hry, tyjo. Je to zajímavý. To se mi líbí. To je fajn. To look for Lindy. Dobře, tak máme se 175 metrů. Máme se podívat po Lindy. Takže jedeme tamhle někam ven. Tam byla mrkvička. OK. Všecko si to pak pozbíráme. Ty, on je, ta, nějaká flaška. A teď jsme dostali plus 3 do bondu. OK. Ježíš, tenku. On je nějaký zuřivý? Já mám nějakýho fakt jako... Fakt nějakýho to? Cholerickýho šmejda? Lindy, kde je Lindy? Já jsem teď úplně rozhozená. Počkat, kde je ta Lindy? Lindy. Mně zmizela ta šipečka. Mám tu teda bílej... Počkat, to tam byl vykřičník? Jo, tady nějaký vykřičník tamhle. Jo, tu je, no jas... Ty vole. Já mám pocit, že když... Co děláš, vole, uklidni se. On je nějaký... No já ho nechci, takovýhohle koně. Magor, tyjo. Tak, Lindy. Co s tebou? Jo, je, ona nasedla. OK, to vypadá hezky. Já bych si chtěla jako zjistit, jak se tady třeba fotí, jo, fotomod asi tady možná třeba žádný nebude, ale minimálně bych chtěla jakoby skrýt ten user interface, aby jsem si mohla když tak udělat jakože screenshot bez jakýchkoliv takhle těch kravinek po těch stranách toho monitoru. Tady předtím byla nějaká lahev, 100 goldů. O, dík. Welcome to Hardside, jasně.
Jsme doma. Nemáš vůbec za co, Lindy. Ty, já už natáčím půl hodiny a v podstatě jsem nic jako neudělala v té hře. Talk to Bob. Kde je Bob? 27 metrů. 27 metrů. Je to tady v obědu, protože ten kůň je fakt jako magor. Předtím se mi tam splašil na ptácích, nebo jestli se splašil plotu, nebo já nevím. Ale počkej, srdíčka tu máme, on je rád, Bobby. Jo, máme jít dovnitř, počkej, jak já si se sednu. Dismount. Počkej, počkej tady, než je vole zdrhneš, jasný. Upgrade, tak, mám si s ním popovídat, jo, popovídat si s ním mám. Jo, teďkon, ok, upgrade, tech to level 2, dobře. Jo, ok, equip, dobře, a co, jo, toto. Ok. Jo, takže my si budeme vybavení ještě i upgradeovat. To je fajn, ok. To je fajn, dobře, dobře. Tak jo, a tam byl, počkej, tady byl nějaký dismantle. My ještě budeme rozebírat výbavu. Ok, ježiš, to je pěkné, toto je asi náš level, Vidkiro level 2. Ježiš, to je pěkně, jako líbí se mi ta hra, jak je jako i promyšlená, ty jo. Dostali jsme postel a box. Speak to Joy about ranch. Oh, my budeme mít ranch. A tam je ten vykřičník, co je tady na tom začátku, kde jsme začínali, mě úplně štve. Jo, to je tato lenta z té ohrady na začátku. Nazdar, Joy. Tak. Ranch, ok. Visit. Je, my máme ranch. Ježiš, kůň se mi vyplašil, až mě zajel. Mám hlavu v jeho zadku. Tak, Joy. Nazdar. Ty vole, my si budeme stavět ranč. Tak, to je masakr. O, ok. Kvečkem teda otáčíme. Ok, tak já ho dám asi, dá se otáčet. Tam, Erko. Já ho dám asi možná takhle, i když tam je cestička taky. To ne, já ho dám... Že bych ho dala sem třeba, počkej, jak to vypadá z druhé strany, tamhle je. Já ho dám asi tady takhle. Jo, to asi tady ho nechám. Takhle bych ho dala doprostřed. Tak, máme domeček. Perfekt, jo, já vím, já vím. Tak, F2, nábytek. Ty vole, jaká vězeňská postel, ty jo. To vypadá hrozně. Dobře, dobře, jak to vyjde se mi sem. Tam se asi ale nedostanu. Tak já to dám jí asi sem takhle. Tak, jasně. Tak a máme postavit stáj. OK, available. Dobře, dobře. Tak stáje dám asi takhle. Možná semka bych dala stáj, takhle sem. OK, co dál? F4. Jo, ustájící koníka. OK, tak to bude tvůj domeček. Je! Dostali jsme ty džemy. OK, co dál? Co dál? Co máme za quest? Co máme za quest? Co nám dala? Harry? Jo, tak talk to Harry. Dobře, tak jdeme za Harrym. Tam máme i koníka v boxu. O můj bože. To je pěkné. Jen teda chudáček je ve venkovním takhle ustájení. Chudák na něj bude pršet, Bobik. Můžu jít i dovnitř třeba. Asi jo, když si to tam... Tak je to logický, že jo, když jsem sem stavila nějaký věci. My jsme dostali ještě nějaký serepetičky. Jo, yeah, hoří nám krev. Počkat, ještě kde to bylo? Co jsme se dostali?
Tady něco svítí, to bude ono. Yes. Jo, tu máme. Ty brďo, my tu máme stůl. Ha. Tak počkat. Ještě si to tady zařídíme trošku, ne? Dala bych ho možná takhle pod okno. Klidně i. Uvidíme, jestli to bude OK. Máme ještě něco? Tady kitchen. Ty ježiš, to je hnusná lednička. Ty vole, taká postapokalyptická. Ty by jsem se bála dát jídlo. Je, co je? Za co to je? Nějaký task complete jsem udělala. Tak dík. Tady je, ty vole, kadibutka. My budeme chodit vykonávat potřebu do kadibutky. Dobře. Tak já jí dám, na tu se úplně jako koukat nepotřebuju. Já jí dám za komín. Někam jí tam šoupnu takhle dozadu. Tyjo, na to se úplně dívat nepotřebuju. OK, máme ještě něco, nebo to je vše? To už je asi všechno. Tady mám ještě nějakou jedničku v livingu. Křesílko, pozor na to. Tak já si ho... dám sem. Takhle třeba, nevím. Tady máme i nějaký level. 154 z 200. Level 0. OK. Nějaký building. Aha, to jsou ještě nějaký bonusy. Když budeme mít na level 2, tak budeme mít 25% extra bond, jakože zisk. To je fajn. Tedy o 5% víc peněz z cross country. O 10% víc XPčka z krmení koní. A na 510% zisk 10% víc horse XP. Fajn, ty jo, OK, to je hezké, to je dobrý, je to zajímavý, je to hodně jako promakaný, se myslím. Strašně se mi to líbí. Každopádně máme si popovídat s Harrym. Kudy, tudy, ven. Může jakoby odjet tudy, nebo... Jo. Ježiš, já jsem kretén, tu je šipka. Pane bože. Tak, to jsme si postavili teda farmičku. Tady je nějaký koník Jaguar. Ty jsi pěknej. A kde je můj koník? Kde mám koně? Kde jsi byl, blbe? Ty jo, už jsem si chtěla sednout tady na... Tam je něco svítí, něco tam je shiny, já jsem to viděla. Jsem se dívala teda po tomu koní, kam běží, ale... To je nějaká trůlička, collect common chest. Aha. Tady je mrkvička, to já nevím, když ji utrhnu, nic tím doufám neskazím. Talk to Harry. OK, Harry. Je tam někde 30 metrů. Jo, počkej, však tady je. Pane bože. Tak, Harry. Go to Harry Shed. A to je kde? 112 metrů. Jež bude naštvaný, že se musí... A teď tady bude zase teďkon... Dobrý, už se uklidnil. Je sice naštvaný, ale... Sem máme... co je? Investigation. Who stole Harry tools? Find out. Jo, takže Harry mu někdo ukradl náhřadí. My máme jako hledat nějaký jako... Jak se to jmenuje? Speak to Joy, to bylo všechno? OK, tak jdeme za Joy.
Dostali jsme něco do riding. Nebo nějaký riding, nevím. Něco jsme prostě dostali. Tak, Joy, ty jsi něco ukradla. Tak tu Harry. Okej. Okay. Kecáme s Harrym, tady ten se tady projíždí na tom jeho Jaguárovi. Má pěknýho koníka šedýho. Tak, Harry. Co? To co? Já nevím, kdo ukradl. Hi Harry, I'm back and I think I know who took you to. No já nemám tušení, kdo to... Midnight a quarter horse with a dark black coat. Já se totiž nepamatuju, na co jsem tam klikala. Vím, že tam byla jako nějaký chuchvalec chlupů asi, nebo co to bylo. A vím, že tam byly podkovy. Tak jestli to byl třeba Skip. Ale líbí se mi jméno Daisy. Dáme Daisy. Co z horses? Go to train station. OK, tak jdeme na train station. 90 metrů. Můžu tudy? Zase jo. No, a co tady? Tam je kůň. Ano, ano, to je ono. To bude ono. Tak, popovídáme si. Leading horse. Lead Daisy, jo, Daisyku, pojď. No, ty otíže jsou jako, nebo to lano, nebo co to má být, jsou velmi... zajímavé, ale je to pěkné. Líbí se mi ta hra, jo. Musím říct fakt jako, že se mi líbí. Vůbec jsem neměla tušení, že i na počítače, tyjo, kdybych věděla, tak už dávno to hraju, jo. Tak, hele. Tu máš teda Harry Daisy. Dostali jsme klíček, penízky a nějaký mešíček, nebo nějaký granula, nebo něco, co nevím. Speak to Harry about next event. OK, pojďme se ještě porozhlídnout, než budeme pokračovat, protože už natáčím 38 minut a zase nechci ty videa nějak dlouhý. Pojďme se podívat, co tu ještě máme. Máme tu teda nějaký mine story. OK. Vypadá to dlouhý, dobře. Tu je nějaký show jumping. OK, tu je cross. Fajn, tu je teda Orange Bill, a tu jsou questy i na toto. Place is jeden star stable. OK. Tu jsou nějaký dailyčka. OK. Hele, pojďme splnit ještě dailyčka, než to ukončíme. Pojďme splnit ještě dailyčka. Máme teda zajet 3 cross country kurzy. Máme tu nějaký, hele, level 1. Máme na to dokonce i teda staty, takže to vyzkoušíme. Vyzkoušíme, jak to funguje. Zajedeme si to 3x, splníme si nějaký ty dailyčka, protože dailyčka se vždycky oplatí plnit. Je, to jsem skočila úplně kryplavě. Teď nemám ani staminu, ani... On je unavený, Bobík. No jo, chlapče, budeme muset nějak trénovat, nebo nevím, vybavení nějaký lepší, nebo... zase jsem se netrefila na tu zelenou. Já jsem strašně zbrkla. Tak pojď, hele, už nám pomalu dochází čas. Jedeme, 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 jedeme. Tak je paše, hele, speed level up. Dobrý. To jsem nečekala za to, jak jsem to jako párkrát zkazila. Jo, tam zase dostáváme nějaký staty, on si tancuje. OK. Penízky. Kolik jich máme vlastně? Tady někde to bylo. 750. No jo, to si potom někdy koupíme nějakýho novýho koníka. Počkat, ale furt to není všechno. Ještě, kde to bylo? Daily task. Ještě tady dáme tento.
na ten pořád máme staty, takže bychom to pořád měli zvládat. Ach, pozdě. Tak, a už jsme unavený. Přijde mi, že se skáče jako dost brzo před tou překážkou, že jí tak jako těma zadníma nohama škobrtám, ale... No, no, kdyby jenom zadníma nohama, tyjo, pupek jsem si odřela. Nevadí. Furt je ta hra jakože docela hezká, jo. Fakt je jako strašně pěkná, na to, že mám radši jakoby hry s realističtější grafikou, tak tahle je opravdu hezká. Tak, Kiro dostal level. Oh, zase zlatá. Fuha. Zajímavé. Já si vždycky přijdu na tom závodě tak strašně marná, mám tam zlatou. Tak jo, ještě tu máme teda... Jeden zajet, tak si zajedeme ještě a my nemáme staminu a ani speed, můžeme ho nějak upgradenout. Feed horse. Je, yeah, takže to, co sbíráme, tím ho můžeme krmit, takže my si to vůbec nemusíme kupovat. My si to můžeme pozbírat. Já jsem se chtěla ještě podívat na equip, protože vím, že tam jsem měla nějaký nový věci, třeba jako tohle. A já nevím, do čeho se oplatí to jako dávat. Tady máme nějaký jumpy. Tím pádem bych mu místo toho dala třeba tuhle. No, nebo ne. To je nějaká výdrž. Hele, já si to takhle equipnu všechno. A uvidíme, zda budeme na ten závod mít tento. Ještě nám chybí speed, tyjo. OK, takže potřebujeme blesk. Blesk jako úplně nemám. Takže tohle zkusíme to bez speedu zajet nějak. A ať si splníme ten daily task. A potom uvidíme, jestli se to dá jako zajet, nebo jestli budeme muset nějak vylepšit. Koníčku, ale řeknu ti, že ty úplnou prdku vydržíš. Ale líbí se mi, že to je omezený tou staminou. Na tom sesku jakoby běháme non-stop a tady je to takový, no, že si prostě toho koníčka musíme hlídat. Je to, není to špatný, je to určitě zase něco trošku jako jinýho, jiný zpestření od toho seska. Přijdu si spíš jakoby na výšce, než na závodu. No tak se budeme hod projíždět, no. Tady to se na chviličku rozjedeme. Schválně napište do komentáře, kdo všechno to hrajete. Že bychom se tu třeba i někdy mohli potkat. Je, ježiš, já už jsem přes čas, no já si tady fakt jako jedu jak výšťkou. A už je cíl, jo, pojď, jeď, koňo, ještě kousek, no, ty brďo, to je jako docela dost přes čas. Ale dostal speed level up, no, hele, to jsme potřebovali, jo, dvě stušky, OK. Každopádně teda dokončili jsme ten daily task, což je fajn. Podíváme se, co tam je další za dejlíčka. Ty dejlíčka bych ráda plnila, protože za to tady vidím, že jsou krystaly. A tady máme teda show jumping kurz, takže si dáme tenhle, nebudeme to přehánět. Podíváme se, jak to vypadá na parkouru. Ježiši. Došla nám stamina.
Tak jo, jsme v finále, dostali jsme jump level up, výborně, ok, dostali jsme nějaký prašulky, nějaký bonusy, tak. Tak, ještě jeden závod, na ty závody můžu možná i tudy, ne? Pozor na to, jaký fešák. No tak ty jsi moc pěkný, 6 dní. Se dá získat, ok. Jo a tam bylo, kde to bylo tady, že mám vyhrát zlatou, aby jsem se vůbec jako umístila. Ok, no já si myslím, že s naším levelem aktuálně, když vidím ty časy tady, tak jako na to můžeme zatím zapomenout, jo. Zatím se pojďme starat o to, aby jsme, ježiš, on je nějaký zuřivej. Ne, já jsem tě nechtěla vyměnit za dračího Mustanga, nebo Mustang to myslím, že byl. Neboj se, neboj. Tak, už nám dochází zase stamina, tak ji trošku jako doplníme. A už je zase dole. Je to jsou dva okruhy, teď se na to koukám tamhle vlevo. Takže my pojedeme ještě jeden okruh. Ale je pořád fajn, že i když je jako vyždímanej, tak zvládá cválat a zvládá i jakoby skákat. Byly hry, co jsem hrávala, kdy to ten kůň už jakoby, kdy musel jít jako fakt do klusu, aby se... aby se vydejchal a nabral tu staminu zpět. To já si vůbec nevybavu, ale co to bylo za hru. Vím, že ta mě hodně bavila a hrozně se mi líbilo, že bylo vždycky po závodech jste měli možnost si zhlédnout to, jak jste jeli jakoby v různých kamerách, jakoby cinematic kamera tam byla a podobně. A hrozně ráda jsem se na to dívala, strašně mě to bavilo. A já si vůbec nevzpomenu, jak se ta hra jmenovala, tyjo, už. Schválně zkusím si vzpomenout, jestli si vzpomenu, tak si potom někdy taky zahrajeme možná. Tak, počkej, už skončila jsem ten daily task, kde to bylo, tady ječko, daily, jo, to máme, teď si máme spojit 3 kusy výbavy, tak, jak to bylo, počkej, tady nějak u toho koně byl equip, když já nevím, jestli si chci, jakoby, vylepšovat takovejhle celkem, jakoby, shit výbavu, my jsme dostali ty klíčky tamty, já jsem tam viděla, tady to jsem tam předtím viděla, když jsem na to klikla. Tak pojďme si zkusit otevřít nějakou jako lepší výbavu. Tříhvězdičkové sedlo a docela jako... No, moc zářivě červený, takhle kdyby bylo, tak vypadá líp. Hele, pojďme otevřít ještě něco, stačí, hele, otevřeme si jedno a necháme si to třeba na příště a teď si vylepšíme aspoň to sedlo. Sedlo je na stamina, na staminu, jo. Upgrade, hele, upgradeneme ho takto a takto a takto a ještě kousek chybí. Můžu ho vylepšit i... Yes. A stojí to ještě teda 1300, no tak to je v háji. Tak budu žebrák. Ale máme sedlo na levelu 4. OK, takže to jsme splnili. Já si ho rovnou teda vybavím na toho koníka. Tak jo, další daily máme který? Daily gutter. Máme 7 z 10. Máme sbírat. To je asi taková ta zeleninka na zemi, co? Máme sbírat, co tady jsem někde viděla. Já už nevím, kde jsem ji viděla.
Kde jsem ji viděla? Počkej, vlastně však je to na mapě vidět, ta, ten kůň zase... Jestli tady to budeš chlapče dělat, pojďte se, jemu to bere staminu. Co děláš? To je idiot. Proč já musím mít vždycky nějaký ty. Tady je mrkvička. Započítalost. Jo, dobře, takže máme zbě. Tak jo, tak tam v tom případě je vlevo další nějaká travička. Tak já to tady nějak... Ježiši. Jo, můj bože, no ježiš, ty, já jsem fakt, ty, já mám zas cest. Počkej, kde to je? Tady někde. Jo, to je to je tuřín, ne mrkev, okej. Okay. Ještě jedna nějaká věc. Ještě jedna, tady tak jako, a tady nahoře. Někde, nebo dole? Někde tady to je, tam je taky. Tady je tuřín. Okej, okay, tak to máme teda další dejlíčko. A teď děláš, prosím tě, zase co v tuto chvíli? Můžeš se uklidnit, tyjo, nebuď hyperaktivní. A daily meals. Feed 5 items to your horse. Aha. Aha, tak jdeme krmit. Počkej, háčko, koníček. Feeding. Tak si dej. Aha, on, on má maximum. A toto. Maximum. A když mu dám tohle, tomu dát, a nevím, jestli mu chci dát všechny, nepřežeru ho nebo něco, hele, návem si tohle. Tomu dalo level, jo, však tady je napsaný XP. OK, a teď, když má level, můžu mu zvednout tohle. A, hotovo, hotovo, nažranej, nažranej, pohoda, už nic nedostaneš, nebo... Budeš tlustej. Ukáž. No jo, máme splněno. Paráda, paráda, OK. No, máme 1000. My máme na toto. Ale když jsme tak jako rychle dostali 1000, tak já bych asi spíš jako šetřila nějaký ty 2000 na něco z tohohle toho. Možná potom tady. Nebo ne, to si prohlídneme příště, to si prohlídneme příště. Teďko bych to nechala. Tak, z dnešního videjka by to bylo všechno, já bych teda nejradši hrála dál, jo. Ale natáčím už 55 minut a už je to strašně dlouhý na stříhání, takže já to tady takhle ukončím. Napište mi do komentáře, jak se vám hra líbí a zda budete chtít pokračování, protože... Mě to děsně baví, mě to děsně baví a já teďkon asi minimálně týden budu v téhle hře hlavně závislačit, protože fakt mě strašně chytla. Pokusím se natočit i jakoby něco jiného mezi tím, ale pokud by vás bavilo tohle, tak já budu natáčet i toto. Pokusím se no v týdnu natočit ještě další pokračování Pipy a ještě něco, ale fakt jako teďkon si užívám teda strašně tohle a chci prostě víc, chci víc koní, chci víc všeho. Takže tam je něčí kůň, zdar. Nestratil se, on se šel nažrat. On se šel nažrat. Nikomu utek kůň a šel se nažrat. Ty, já si pojedu pryč, protože mě ještě budou obvinovat, že jsem ho někomu ukradla. On si tamhle... Já si nemůžu pomoct, ale já jsem magnet na bugy. Já cokoliv, kdekoliv, kdykoliv natáčím, tam se dějou prostě zajímavé věci. Já fakt jako, já vůbec se nechápu, co se tu děje teďko. Ten kůň se tu... A teď malem zmizel, jak vanilopka v Ralfovi. A zase. On mizí. On tancuje. No dobře, já už to tady ukončím, pane bože, zase to tady zdržuju. Já se s váma loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem.
určitě napište, zda chcete víc videí z této hry, a pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. Mějte se krásně, užijte si den, ahoj.